Naše společnost je v rámci strojírenství velmi univerzálně zaměřena. Zabýváme se především kovoobráběním, lisováním a svařováním. Doplňkově ale i povrchovými úpravami, montáží a konstrukcí. Máme přibližně 200 zaměstnanců a 350 milionů korun ročního obratu. Mezi naše hlavní zákazníky patří jednotlivé divize koncernů, jako je Siemens či Emerson. Rozšíření výroby a s ní související nárůst portfolia používaných nástrojů nás přivedli k nutnosti řešit důkladnější kontrolu jejich spotřeby. Na základě hloubkové analýzy jednotlivých nabídek v rámci výběrového řízení jsme se rozhodli pro logistický systém Pramet Prolog, a to pro jeho komplexnost a 100% soulad s našimi náročnými požadavky. Odborníci ze společnosti Pramet nám následně předložili několik možných řešení našich potřeb, z nichž jsme po vzájemné konzultaci zvolili zásuvkový výdajní automat s dotykovou obrazovkou a čtečkou našich přístupových karet. Tento typ zařízení nám vedle klasického výdeje nástrojů umožňuje i jejich zpětný odběr, což vidíme vedle jednoduchého ovládání jako jeho největší přednost. Již první týdny užívání systému Pramet Prolog nám ukázal jasný přínos a zcela moderní přístup v automatickém řízení skalových zásob. Nejen přímé úspory ve spotřebě nástrojů, ale i automatické objednávání spolu s přímým napojením do našeho firemního informačního systému. Všem, kteří o tool managementu uvažují, mohu systém Pramet Prolog jedině doporučit. S firmou Pramet spolupracujeme již několik let. V poslední době nám Pramet přináší nejen nové pohledy na třískové obrábění, ale i významně přispívá k lepší hospodárnosti skladových zásob obráběcího nářadí. Také proto jsme se na Pramet obrátili i v případě, kdy bylo nutné snížit náklady na výrobu štítů do elektrotechnického průmyslu. Stávající technologie na stroji EMAG byla původně postavena na nástrojích zahraničních firem, nicméně nasazení nových nástrojů a vrtáků ze sortimentu Prametu jsme při zachování stejné životnosti nářadí snížili celkové náklady o více jak 3%. Navíc se nám také podařilo významně snížit hluk na pracovišti.